Look at me. It really was. To je vlastně to původní, jak bylo na té druhé. Tak jsem to obrousil. Teď to tady mám vykytovaný. Teď je to vykytovaný, teď to ještě musím přebrousit. To udělám taky fotku, bude to vypadat jako nový. Nebo ne jako nový, ale bude to vypadat líp, bez těch děr hlavně. Tak tady máme takový pokračování té truhly. Já vlastně nemám ohybačku na dřevo. A potřebuji ohnout tady ty prkna. Takže jsem si tady přidělal na desku. A z jedné strany namočil. A musím to namáčit tak dlouho, aby se mi to mohlo podat tady té bočnice. Ale to nebude na jeden den, že jo? To bude trvat trochu díl. Musím ohýbat tak dlouho, dokud se mi to takhle neohne, jak potřebuju. Takže to je na delší dobu.